Není na zemi. Nemáš pyžamo, Kaja? Zásnu, ne? Můžeš. Rozsvítíš si světýlka? Nemůžu, protože to pes odpojil. Jaj. To jsem odpojila asi já, ale to bylo už dávno. Ale tam pod Jedno, posteli. nepotřebuji rozsvítit. Co? Tak mi tam dej tu nabíječku, jo. Jo, dám, neboj. Vajíčku, kde máš pyžamo? Mamo, na to zapnu. Ne, dobrý. Ne jo. A jak tam lezeš? Tam nevlezeš. Když tam nebudu třeba. Ale já nepotřebuji světlo. Ne, nelez tam, nechoď. Na co? Nechoď. Nechoď. Předně jdeme spát. Jo. Jdeme spát, jo. Tam canky. Nechoď tam. Ty vole, pak půjdeš do postele špinavej. Ty vole. Co je to na to? Jsi se nahonila? No, Já cítím. si Kamila. Fuj. Tolik. Ty jsi jako její máma i kamarádka. Tak ona by ti měla všechno říkat. Otevři! Ale hrozná voňavka, proč se voníš? Ty vole! Ty necítíš? Jo, fuj. Jo. Jako otráví i zvířata, ty vole. To není dobrý. Fuj. Ty se navonila, viď? Co? Voňavku. Jo. To já ji vyhodím zítra, počkej. Ne, to je dědovo. Ale nesmíš hodně. Ale to používám jako po dědovi. Nechte to tam. Ne, nebudeš to vonět. Ale to je dědovo. Jo, po dědovi nebude vyhazovat. A ty jenom trošičku. Vole. Chceš na kuchyni? Jenom trošičku musíš zmáčknout. Víš? OK, se to To je zapnu. oldovo. To je oldovo, to je hezky voní, ale nesmí hodně, jenom trošku. Ty to cítím až sem, Mora. No tak to je taky silná. Ty lidi.